Chová se váš pes takto? Nebo spíš jako tento? Hodně psů trpí poruchou pohybového ústrojí, která může souviset s artrózou. Snížená pohyblivost se projevuje především obtížemi při výstupu a chůzi do schodů. Pokud jste u vašeho psa zaznamenali příznaky snížené pohyblivosti, nejste v tom sami. Každý z 5 psů starších 1 roku trpí artrózou. Porucha pohybového ústrojí patří mezi nejčastější chronická onemocnění psů. Můžete s tím však něco dělat. Přelomový objev ve výživě Hill's Prescription Diet K9 JD umožní vašemu psovi veselější a aktivnější život. Pojďme se podívat, jak K9 JD pomohla ostatním psům. Zlatý retriever Kristin Bazerové Chandler je 12letá fenka, u které byla diagnostikována artróza. Její veterinářka doporučila vyzkoušet Hill's Prescription Diet JD. Měla jsem pocit, že se Chandler chovala jako starší, než ve skutečnosti byla. Kvalita jejího života se zhoršila. Neměla žádnou motivaci vstát, nebyla v kondici, nehrála si s dětmi a obtížně se pohybovala. Nevěděli jsme, jestli se to nezhorší, takže tohle pro nás bylo ano. Jedním z příznaků bylo, že Chandler nemohla vyskočit do auta tak jako dřív, když se jelo na rodinný výlet. Ale po 4 týdnech s JD to dokázala. A nejen to. Zvedne se rychleji, je připravena k pohybu, celkově působí jako šťastnější pes se spoustou energie. Je taková, jaká bývala kdysi. Někdy se chová, jako by byla ještě štěně. Černé labradorce Gaby jsou pouhé 3 roky. Erik i celá rodina měli obavy, aby Gaby netrpěla onemocněním kloubů, proto hledali šetrnou cestu pro zachování její pohyblivosti. Hledali jsme způsob, jak její stav zlepšit, aniž by Gaby musela podstoupit chirurgický zákrok. Měla mnoho příznaků a vypadalo to, že má problémy s páteří, ale od té doby, co užívá JD, veškeré příznaky artrózy úplně vymizely. Na doporučení veterináře byla Gaby krmena dietou Hill's Prescription Diet JD po několik týdnů. Dokázali jsme to. Gaby má mnohem více energie, víc běhá, chce si častěji hrát. Její chůze se viditelně zlepšila. Nekulhá, chce o hodně víc chodit a skákat, hlavně proto, že si to teď může užít bez bolesti. Kvalita jejího života se prokazatelně zlepšila. Doporučili jsme JD našim přátelům, jejichž psi mají rovněž potíže. Snad i tady bude mít JD stejný efekt, jako měla u Gaby. Hill's Prescription Diet K9 JD využívá přirozenou sílu živin. Obsahuje látky z rybího oleje, které vedou ke snížení zánětů a zpomalení poškození chrupavek kloubů vašeho psa. Klinické studie potvrzují, že už během 21 dnů podávání Prescription Diet JD se u psů prokazatelně zlepšuje pohyblivost a snižují se bolesti spojené s artrózou. Tohle je pouze jeden z důvodů, proč veterináři důvěřují a doporučují Hill's Prescription Diet. Zeptejte se vašeho veterináře, jestli Hill's Prescription Diet JD může zlepšit kvalitu života vašeho psa. Jestli vám váš veterinář už doporučil K9 JD, je důležité, abyste dodržovali instrukce ke krmení, a to každý den. Jen tak váš pes dostane to nejlepší, co mu tato výživa nabízí pro zlepšení jeho pohybu. Prescription Diet K9 JD je nenáročná a oblíbená. Navíc psi si její chuť zamilují. Nemusíte měnit stravovací návyky. Pouze nahraďte obvyklé krmivo vašeho psa naší dietou K9 JD. Abyste dosáhli těch nejlepších výsledků, dopřejte svému psovi JD jako náhradu veškeré stravy. Prescription Diet JD nabízíme jako konzervu i jako granule. Záleží jen na vašem výběru. Máte-li přátele, jejichž pes má problémy s pohyblivostí, prosím doporučte jim, aby se obrátili na svého veterináře s otázkou, jestli Prescription Diet JD může pomoci i jejich psovi.